moving on. Teď jsem zapomněl, teď jsem ztratil nit, ty vole. A je to tady teda domlasknutý, tady jeden půček je hotovej. Je to teda jak psí kule, opravdu tam není vůbec nic. Jako jo, je to fakt jako hezký. Tak když takhle udělám na detail, jestli to vůbec zaostří, ono to ani nezaostří jako. No, takže takhle. Tady kucí pohoda. Dal jsem si tady toho shakera, jo, s oříškama, když jsem alergický na oříšky, to je dobrý. No a jedu tady druhou stranu, teda, jo, to je tady, tady, a tady si můžeme všimnout, že to ještě vybrušuju, jo, tady, takhle, ona to vůbec nechce na to ostřit, jako jo. Takže tady to vybrušuju, ještě co tady jsou nedokonalosti, tak si s tím takhle tady hraju. Ale musíte na to dávat pozor, tady samozřejmě profináčení na to, abyste věděli, jo, že to neprobrousíte. Takhle přiložíš, ono ti to ukáže, jo, a víš. No. Takže takhle, jinak jedu víceméně tadyhle s tou malou, tou dvanáctkou, no, a pohodička, mazlím se s tím tady, pěkně ty hránky, jo, takhle opatrně, no a je to krásný. To je pohoda. Démon. No až klobouček, ty vole. Ale nahoře, má na spíš. Jo, támhle. Marci, mám tady takovou reklamní suvku, víte, že už jsem dělal zde Agostiny a ty mě znova oslovili, protože mají novinku, je to zase stavebnice 1:8, takže já bych vám to rád ukázal. Já teda, co jsem na to koukal, tak je to fakt obrovský, podle té kapoty, je to teda měřítko 1:8, tady je první díl a vlastně tady jsou, tady je výstuha, maska, značka, je tady šroubová, který budeme potřebovat, aby jsme si to složili. Tohle je teda druhý díl, očíslováno, kapota, nějaký lišty, tohle je asi část masky. Potom tady jsou takový halí bez briefy k tomu vždycky, jak to bude vypadat. Takže třetí je takhle, to je kolo k tomu, který je fakt brutálně velký. Je tady i nějaká pružinka, což je docela zajímavý. Je to fakt jako vymakaný, jo, i ta poklice, všechno a tohle. Údajně by to mělo i svítit, jo, ale nechci kecat. Takhle je to očistá, takhle. Tady máme nápravu, jo, nebo část nápravy, asi to vypadá. Takže kdo by si chtěl zpříjemnit nějaký
zimní večery, nebo teď už jarní. Tak jako myslím si, že tohle je jako super věc. A bude to teda obrovský, jako ta kapota je velká fakt jak moje dlaň. Jo. Pokud by to teda někoho zajímalo, máte tam slevový kód, je to Dan Hanuš Octavia. Když to tam zadáte, budete to mít dole do toho odkazu, tak dostanete nějaký věci navíc k té objednávce pro objednavatele a teď už zpátky k videu. Už toho mám dost. A ještě jsem vám chtěl ukázat jeden takový triček tady. Když se vezmete na moje telefonu, tady. Jo, takhle. Zapnete si letku. Tak když se... Počkejte, já si to přehodím. Když to vezmem takhle, tak tady můžem vidět, jestli to zaostří, jo. Jde to vidět, jak tady jsou ty, jo. Ale třeba tady potom už nahoře. Ale to hrozně blbě ostří, jo. Počkat, ještě dám k tomu. Jo. Hele, takhle jo. Jo, jak se nám tady objeví. A takhle, když se na to kouknu, tak tam nic nevidím, takže je důležitý se na to posvítit. Tady prostě aspoň tím telefonem, i když to není vůbec profesionální, jo. Ale tím, že tam je ta ledka, tak nám to jako dost pomůže. Tady to de facto vidět jako dobře. Takže tohohle z toho se musíme zbavit a přejet si takhle celý auto. Takže je to fakt jako štvaní s tím, ale stojí to za to. Zbavit se tohohle z toho, vlastně jsem přešel takhle celý auto a to světlo je u toho leštění hodně důležitý. Čehož prostě si jde všimnout tady třeba vidím taky ještě, že jsem jako to nedomasknul, takže tady to určitě potřebuji udělat. A vlastně ty velký plochy, no jinak celý to auto už je téměř hotový. A ještě tady len z Prahy dodělám a bude to fešák. Takže párce, máme po 14 dnech de facto hotovo. Necelých 14 dnů to tady je. A musím říct, teda stojí to za to. Stálo to za to, ale jsem úplně mrtvej, jako opravdu je to práce jako na hodně dlouho, aby to mělo nějaký výsledek a myslím si, že tady potom můžu říct, že už aspoň trochu něco vím o tom leštění a o broušení, to jsem dělal úplně poprvý. Není to úplně sranda, je důležitý si dát na x věcí pozor a hlavně teda, abyste neprobrousili hrany, tak si to oblepit, jo, různě. A tohle z toho, ale tady třeba, nevím, jestli to bude vidět, já když to tady, hele, takhle, tady vám si toho, tak tady opravdu na tom laku nic není, třeba tady jo, abyste věřili, tak, hele, to vám tadyhle, no, já nevím, jestli to zaostří tady, já tam nechci na to šahat, tady na ruku, jo, to, no, to prostě nejde, jako. Tady už je na tom nějaký prach, ale vůbec na tom nic není, takže takhle celý auto za ní. Důležitý hodně za mě je to odmašťovat, měnit si kotouče. Já jsem používal hodně těch kotoučů v celku, de facto všechno jsem používal teda od toho Gionu. Takže to jsou tadyhle ty kotouče, to vám hodím když tak dolů, všechno i ty pasty, taky Gionácký, dělal jsem s tím poprvý. Za mě dobrý, když to srovnám s tím s vizerem, tak nejsou tolik masný, ale je stejně potřeba to tím prepem odmasťovat v těch krocích, který budete dělat. Pak jsem používal ještě vlastně tady od McGuire's, to je jediná věc, kterou jsem použil jinou, tak to jsou tadyhle ty mikrovláknový kotouče. Ty řežou fakt hodně s tou katovací pastou. Potom samozřejmě tady leštičky bez těch to nejde. Takže mám tady ty rupesky, obě dvě, plus ještě tu malou tamhle. Ta je dobrá třeba tadyhle na ty věci, třeba tady u Prahu. Tadyhle na ty malinký ty, jo. To samý potom tady. Tadyhle z toho jsem ji využíval a okolo světel tady. Že jo, Boďa? No, pohoda, jak blázen, viď? No. Takže takhle. Potom teda další věc, zase oblepit si tadyhle ty věci, jo, všechny a bude to cajk.
Nejhorší za mě bylo tohle, aby se to tady nepropálo, tak to bylo trošičku náročnější, ale jinak dobrý. Toho komára. Jo, tady jsou další věci teda, které jsem k tomu používal, tady jsou ty pasty, tohle je ten prep. Tadyhle ten polish, to je finishovací, compound plus, to je ta katovací pasta, tady je ta střední, jo. Takže tadyhle jsem na to potřeboval, za mě velká paráda. Potom samozřejmě kotouče, jo, je dobrý se střídat, jak už jsem říkal, odmasťovat mezi tím. A aby to pak nějak vypadlo, aby to mělo nějaký výsledek, tak musíte si s tím dát práci a vyzkoušet si to. Opravdu fakt se to furt učím, ale děkuju Čahymu, že jsem si to mohl tady udělat, protože tady je prostě světlo na to úplně ideální. Jo, i když je potřeba si kolikrát svítit jako externě. Takže za mě jako velká paráda, moc krát děkuju. A troufám si říct, že většina asi z vás si to sama doma neudělá. A ani se vám to nevyplatí si nakoupit třeba všechny ty věci, protože to není úplně levný. A je lepší to odvíct prostě nikomu, kdo se jako tím zabývá. Jako třeba tady třeba klukům do Neverstocku a ty vám to udělají, aby to mělo nějaký výsledek, protože kolikrát to můžete fakt pokazit, probrousit hranu, je to úplně jednoduchý. Naštěstí mně se to teda nepovedlo a bude to dobrý, no. Takže tohle by bylo všechno k tomuhle videu. Já jsem fakt vyčerpaný, ještě jak jsou ty vedra teď, tak je to šílený a je toho plno, ale nekončíme, ještě to budeme uzavírat. Vlastně, protože teďko to je teda rozleštěný, ale je potřeba to uzavřít, ochránit to. Takže nejsem si jistý, jestli na to budu dávat keramiku a nebo vosk. Keramika už je na kolech, na diskách. To samý budu dávat do podběhu, ale to vy uvidíte příště. A to, co budu dávat na tu karoserii, tak na to se podíváme příště. To sám ještě nevím. Takže mějte se hezky, linky máte dole a těším se na vás příště. Ahoj. Ježiš, je tohle hezký pejsek zase tady. No jo. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and change. I stay the same, you must be blinded by the